Míro, první domácí zápas, první výhra, první nula po návratu do Chomutova. Jaké jsou pocity? No, výborný pocity, ale samozřejmě je to přípravný zápas, takže nechceme to přeceňovat ani já, ten výsledek a dál se připravovat, aby jsme vyhrávali, aby se nám dařilo potom sezóně hlavně. Přesto předpokládám, že výhra povzbudí po těch třech těsných porážkách. Tak samozřejmě, to je to, co říkám, že samozřejmě jsme rádi za to, že jsme vyhráli, ale na druhou stranu to nepřeceňujeme a je to pořád jenom přípravný zápas a to nejdůležitější nás teprve čeká. Jaká je vůbec konfrontace s druholigovými soupeři? No, tak já úplně spíš nevím, jaká je konfrontace s krajským Přeborem, takže já jsem to nikdy ani neviděl, jako akorát vlastně jeden zápas s tím Rakovníkem, co jsme hráli první, ale myslím si, že z našeho pohledu jako bychom se neměli čeho bát asi hrát v druhé lize, takže doufám, že to bude fungovat v tom krajáči. Teď se pojďme vrátit k Řisutům. Z tvého pohledu byla někdy nula v ohrožení nebo v největším ohrožení? Asi možná hned v první třetině tam bylo pár úniků? No přesně tak, no. Tam vlastně, nechci říct, že se ten zápas lámal, ale ta první třetina tam pár šancí měli a naštěstí toho góla nedali. Myslím, že to potom zlomil ten náš první gól, kdy trošku jsme se jako uklidnili. Do té doby mi to přišlo, že jsme byli takový křečovitý. A furt nám to jako odskakovalo a nepřesné nahrávky jsme si dávali a bylo to furt takový jako to, takový divoký, ale potom po tom prvním gólu si myslím, že jsme se trošku sklidnili a zlepšilo se to a pak si myslím, že druhou půlku zápasu v podstatě nebylo co řešit. Ty jsi zmínil určitou křečovitost, čím to podle tebe bylo? To nevím, samozřejmě ty puky trošku skákaly na tom ledě, ale to samozřejmě jsme měli stejný my jako soupeř, takže na to se vymlouvat nejde, ale nevím, těžko říct, no, tak prostě to tak bylo, ale měli jsme s tím problém, s tím začátkem i v Chebu, že jo, v tom zápase jsme prohrávali hned 4-1, tam to prostě akorát proměnili, že jo, takže já si myslím, že možná trošku zapracovat na těch prvních třetinách, na tom začátku a aby jsme byli hned od té první minuty v tom zápase pořádně, aby nás prostě někdo nepřekvapil a případně nerozhodl ten zápas hned v první třetině. Jak se hrálo v takovéhle atmosféře, přišlo přes 1000 lidí? No, je to super, jenom ať chodí, doufám, že jim budeme dělat radost, že budeme vyhrávat a čím víc jich bude, tím budeme radši.